Tak počkej, jedem. Tak ahoj lidičkové, osmej den. Celý den přicházejí lidičky, odcházejí. Mám tady spoustu příznivců. Mám i poměrně dost dobrou náladu, protože od rána se asi tady bavím, jo. Nevím, jak přesně toho komentovat, ale je to jako fajn, tady ten barák, jako to jsou opravdu to... opravdu lidi, přijďte se sem podívat, fakt se pobavíte, je to zadarmo. To jako jedno z mála věcí tady, jako to je ještě gratis, ale to je panoptikum, to jste neviděli. Fakt je to skvělý, jako. Akorát je mi líto těch lidí, co tady jezdí v těch tramvajích, je to jak těla bez duše, prostě. Jak když je vezou na porážku někam na poslední cestu, všichni jsou prostě vyčpělí, zničený, už ničemu nevěřej, tak musíme tomu zase začít věřit. Kdokoliv sem přijde, každý říká, visí to ve vzduchu, už to prostě začalo, lidi, prostě přijďte. A nebojte se, jako čeho? Já se bojím akorát čerta, ty prý nejsi. Tak čau.